Dobré odpoledne. Vítáme vás na naší slavnostní prezentaci k projektu Příběhy našich sousedů od paměti národa. Já jsem Robin, já jsem dělat kamery, ale místo toho jsem stříhal. Já jsem David a já jsem dělal nakonec kamery a stříhal jsem. Já jsem Johanka a byla jsem komunikátor. Já jsem Vicky a v projektu jsem zpracovala životopis a spolupracovala na grafické stránce. Ještě s námi v týmu byla Eliza, ale ta je dneska bohužel nemocná a ta byla historik. A všichni spojeme ze školy náměstí Kyriových. Naším pamětníkem se stal Josef Klíma, který je investigativní novinář, režisér, herec, spisovatel, ale taky to je táta a děda. Proč jsme si ho vybrali? Je to pro nás zajímavá osobnost, která zpracovává životy ostatních, ale jeho životu se ještě nikdo tímto způsobem nevěnoval. Z 60 minut byl fakt boj vybrat 5. Náš pamětník vyprávěl velice zajímavé zážitky. Překvapilo nás, že moment, kdy v životě nejen zval, by nebylo při nějakém vyšetřování, ale když ho v Tajsku obklíčila hloučka hladových psů. I když je to pro nás velice důležitá osobnost, tak na naše otázky odpovídal tak, aby jsme jim i my rozuměli. Velkou radost nám udělala pochvala za otázky, jelikož jsme se věnovali zajímavým tématům, kterým se mu ještě nikdo nikdy nevěnoval. Novinařina ovlivnila celou naší práci a tak i naší reportáž doprovází novinové titulky a stylizovali jsme tak i naší prezentaci. Celý projekt měl příjemnou a pohodovou atmosféru. V týmu nám hodně pomohlo si rozdělit takové jako role, co každý si našel v tom svém takový své štěstí. Pěti nám to kazila technika, jelikož si diktafon prostě v jednu chvíli rozhodl, že umře a následně poté zvuk z videa byl posunutý a zpomalený oproti její obrazu, takže to bylo velmi náročné na sestříhání. Nejtěžší pro nás byl time management, rozdělit si úkoly a dokončit práci včas. Ale nepříjemné úkoly k projektu patří a my teď už víme, že je nejlepší si je udělat co nejdřív, ať nám termíny neutečou. A teď vám pustíme krátký úsek z našeho videa, který nám utkvěl v paměti. Vy to máte lehčí, ale ten ďábel se vám rozkýve, protože najednou si každý z těch sociálních sítí něco křičí, jo? A to křiku je tolik a je tak různé, že vlastně to v tom zaniká pravda. A je pro vás strašně těžký vybrat si, kdo křičí správně a kdo křičí nesprávně, protože jak se ocenitete v nějaký bublině, která vás jako zásobuje jenom 20 stejnýma nápory, tak z té bubliny se jako strašně těžko vymaníte, protože ani nevíte, že někde je nějaký jiný názor, který by vás třeba zaujal, který se nějaký podobně to mohlo být. Tak my vám divákům moc děkujeme, že jste nás poslouchali a děkujeme našemu pamětníkovi Josefu Klímovi, který tady s námi bohužel dneska nemůže být, za jeho kooperaci. A také bychom moc rádi poděkovali Paměti národa za úžasné zprostředkování tohoto úžasného projektu. A také bychom rádi poděkovali paní Skalové za úžasnou podporu, a jelikož prostě bez ní by to nikdy nešlo. Taky bychom rádi poděkovali naší paní učitelce, že nám s projektem pomáhala. Děkujeme, že pamětníkům nasloucháte. Hezký večer.